Takže čau lidi, já jsem Madame TV a já vás vítám u dalšího videa. Dneska jsem tady s Davidem Channelem TV. Ahoj. A my tady se ještě hrajeme v automatu, takže ještě hraj, ještě. Davide. Jo, počkej, čekej. Jo, a můžu vyhrát to? Já jsem vyhrál to, kolik? To je hrozně závislý automat. No to strašně závislý automat. Hrozný automat. Kolik máš jich ještě? 5. Nic. To je hrozný automat. Je no. A jinak, jestli nevíte, tak Adam je VIP, je tu na serveru jenom jedinej. A tady je hodnost a tady máte VIP, takže jsem VIP. A VIP stojí 50 korun. Navždy. Počkej, tady je nový Master Builders, nebo co? Fuck. A poslední. Prosím, že to nedá. Jestli to dáš, tak seš dobrý. Ne. Nedal. No a my se ozvem, až my jsme ale na serveru Minecraft, dávám taky do popisu IP, ale nebudem tady hrát žádnou minihru, ale dám taky do popisu IP, ale půjdeme na server Survival Games, takže zatím čau. No Davide. Co? No řekni čau, aby jako... Čau. Jo, jsem tam. Takže jsme zpátky A budeme hrát Big Beto na serveru Survival Games. Ano. A v tom automatu je hrozná závislost. Protože my to nikdy skoro vyhrajeme, on je tam úplně závislý. Já vím, já jsem ten automat našel. Jsem si říkal, co to je, tak jsem si kliknul na tu cedulku a říkal jsem si, proč se mi dali gold nuggety. A tak jsem to tam hodil a zjistil jsem, že je to automat. Aha. Já tak jsem to 10 nevěděl. sekund. Davide, počkej, asi, teď to dám, nedal. Protože nejsem parkour skill, no tak nic. Rádio. Dobře. What? Gray. Ne, já nechtěl. What? Tak to nevím, jak mám postavit. Ale tak, proč tam píšu, jak se píše jak se, Gray, like, Gray wool. Jak mám počkej, rádio. Jak mám postavit rádio? Já nevím, já ho stavím nějak. Já taky. Davide, já asi vyhraju, já mám dobrý docela nápad. Já mám jako docela dobrý nápad. Jo, a pak budeš 10. viď? Nebo možná, ne, že pak budeš 12. Ale třeba když budu 3, tak mi zatleskáš, ne? Já jsem skoro nikdy nebyl umístěný, tak jednou. Ale nikdy jsem nebyl první. Já mám takový lagy nějak. A když se mi to vždycky nelaguje. Já nevím, proč mám lagy. Já si tady dám F3. Aby jsem viděl, že já tady mám kolem 20 fps. A až tak hodně se mi to nelaguje, ale laguje nevím. Až tak extrémně ještě to ne. Mě to maká na 50 fps. Je mě tady někdo, tady je hudba. Mě to maká na 55 fps. Mě to maká na kolem 30, teď už. Mě to maká kolem 30, tak si to můžu vypnout. Davide, slyšíš tu hudbu? Ne. Jo. Já nevím, já jsem ji nepustil. Čirip. A to je takový... To je uklidňovací úplně.
Já jsem postavil jenom takhle, prostě takový obyč rádio. Já Za to mi všichni budou dávat good. Už to vidím. Co No. díky, když to... 3 minuty a já už to mám. Cože, ty už to máš? Jo. Já mám teprve v půlku. Možná ani ne. Já si ani nemám půlku ještě. Já už to mám. Takže to je mini rádio, jo. Takový hezký, no. Ne, že to bude jeden blok a na tom bude... Já už to vidím, jak to bude jeden blok a všichni ti budou dávat. Ne, to není jeden blok. To je náhodou Já už hezký. to vidím. Ježiši. Takový staročeský rádio tady mám. Ježiši, co? Proč tady mám Blackstein? Ah. Já to se úplně zkazila. Tak dva. Dva bloky. Doufám, že to je na křivo. Já už to budu mít taky. Já už to mám taky. Jo, to je dobrý. Jo, to je dobrý. Jo, ještě udělat tohle, jo. Počkej, ale nevím, jestli to stihnu. Ne, já nechtěl to... red. Tady. Já už to vidím, jak to budou mít, jak mi všichni budou dávat super půvy, když to mám hezký. Já už to úplně vidím. No, už mám jenom 30 sekund, cože? Tak to asi nestihnu. Já to mám. Už Já ještě ne. už dávno. Já už to ještě nemám. Ne, já jsem to zkazil. Ne, pojď. Ještě máme 10 sekund, pojď. Pojď. Jo, já to stihl. A to bylo 5 sekund a já to stihl. Já to mám hezký taky docela. Jo, jako. No. OK, jo. OK, Davide. OK. OK. Jako není to nejhorší. Wow, půp. Super pup, co to jako má znamenat? Co to má znamenat? Já dám super pup. Jak se omlouvám, ale to fakt nejde. Super pup. Dal super pup, co to je, že jo? Já chci vidět super pup. Co to má znamenat? Že jo? To? No. Jo, docela hezký, já dávám good. Já jsem dal super pup, co to je? OK. Super pup, protože co to Máme je? podprsenka. No právě, to jsem si říkal, no. To jsem si říkal, no. Podprsenka. Když to je moje. A jako dobrý, že jo? Já jsem to neviděl. Jo, dobrý, OK. Jako není to nejhorší, že ne? A ještě tam mám to držátko a anténu. To byla anténa. OK. Tu anténu jsem dělala na tu. Jako, no, OK, no, taky. Ale moc jednoduchý. Moc jednoduchý. David. Moje.
dávám ti pup. Cože? Mně se to moc nelíbí. Teď jsem ti dal pup. Promiň. Promiň, že jsem ti dal pup, ale já jsem ho fakt musel. OK. Ne, zase ta pitomá hudba. Davide umí natáčím video. Já vím. Si stiším. Já jsem třetí! Já jsem 9. Já jsem třetí. Si děláš srandu. Já říkal, že budu tak maximálně třetí a byl jsem. To bylo lehký téma na mě. Tak pojď nabít Battle 9. Jsem tady. Ale já to střihnu až to bude začínat. Takže zatím čau. Jo, takže jsme zpátky a máme stavět židli, což je pro mě úplně lehký, protože... Jo, to je nejlehčí, co může být. To je nejlehčí prostě, co může být. Já udělám jenom hnědou vlnu. Já taky. Bro. Stačí vzít jenom hnědou vlnu. Udělat z toho židli. Dřevěnou židli, že jo? Jo. My používáme taky dřevěný židle. Jo, to je pravda. Všichni skoro používají dřevěný židle. Jo, málo kdo používá tak nějaký jiný, že jo? Jo. Třeba plastový to používá málo kdo. Plastový používají taky, ale plastový a dřevěný jsou taky dobrý. Plastový a dřevěný jsou dobrý, no. Konečně jsem se to tak nic. Nic, Davide. Nic v pořádku, nic. To zase dopadne. Že jo? Jo. Kuločka. To zase u mě dopadne. To mi všichni budou dávat OK, já to vidím. No, mě taky asi. Já nevím, jestli stihnu ještě stůl. Ale nekopíruj ode mě, jinak by jsem se hodně naštvala. Kdyby si dal na Skypeu sdílko, tak bych tě kopíroval. Ale já ho tam nedám. Už to vidím, jak mi všichni budou dávat osa. No jasný, tobě mistrovi. Já to mám docela hezký, jako mám to hezký. Konečně to mám někdy hezký. Konečně. Ty kráso. Co? Povedla se mi. Já to mám tak Ty hezký. povedla se mi, Taky krása. Mně se povedla hrozně moc dobře. Taky. To je strašná krása. To je krása prostě. A já tady ještě udělám. Za tuto vidím minimálně good. U mě minimálně taky good. Jako. To je krása prostě. To je největší mása šása. Ale teď to bude jako povedený. To je hrozně hezký, to se mi hrozně líbí. Já tady dělám ještě něco. Já dělám ještě něco. Že třeba kdybychom to položili na dřevěný plaňky. Kuločka. Jo. Krása prostě. Jo, to je dobrý. A mě palí oko úplně. Já už to asi nevydržím. Mě tak bolí. Mě tak to... To je strašný. Já určitě zase dám fail.
fail. Je fail, fail. Já to budu mít krása. Ne, já to dal vedle. Jamočka. Tak to je hodně povedený. Jo, dobrý. Nic. Už to máš? Davide, máš to? Já jo. Nevím, ale jestli to stihnu. Jo, to stihnu. Kouknu na čas a stihnu to určitě. Kuločka, věmocka. Au, já jsem měla udělat větší stůl. No to nevadí. Kuločka, věmocka. Ach jo, uvidíte moje mistrovské dílo. Neuvidíte, už jenom 30 sekund. Uvidíte moje mistrovské dílo, lidi, po dlouhé době. Po dlouhé době mám něco hodně krásného. Tak. Tak teď se mi to krásně povedlo. Tak to je krása. Jo, už hlasuji. Já to stihl krásně. What? Jako, jo, OK. Jako je to jenom židle, ale jako stejně dobrý. Ale malý. No ty máš zase brnění. Já nic nemám. Wow! To je krása. Awesome. Epic. Awesome. Epic, tak tohle to vyhraje. Fuj, super pup. Pup. Super pup, co to je? Fuj. What? To není židle. Jo, to je židle u stolu. Jo, dávám 8. To je hezký. Mohlo to být dál od toho stolu. Ale jinak je dobrý. Já jsem dal good. Já jsem dala 8. What? Jako no. OK. No, já dávám good. Jako. Já OK. Ale to je z druhé není. Ale je to docela taky divný, si myslím. To je docela hezký. Good. Já dávám OK. Já good. Já už jsem chtěla dát pup, ale OK. Good, dobře vymyšlený. Jo, to je moje. Cože? Tohle je jako talíř, tohle je talíř. No tak awesome. Jako není to nejhorší, že ne? Ne. Je to dobrý. Ale já to mám taky dobrý. Jo. My jsme vždycky furt po sobě, já to nechám. Dívej, čekuj. Čekuj to. Dávám ti OK. Cože? Za tuto. A někdo ti dává super pup nebo půl. Cože? Já jsem 5. Já jsem 8. Cože? Tak já myslím, že to bude nejhezčí a já jsem 8, jo. Já jsem 5. Cože? No tak 5. není tak dobrý místo, já jsem taky neumístil. Ale tak já si říkám, bude to v pohodě a jako... What? Pojď na 5. Jsi tam? Jsem. Jo. Pak budeme hrát ještě něco jiného? Budeme pak hrát ještě ten Dreyfit, ne? Jo. Pak budeme hrát ještě Dreyfit. A pak ještě Gold Rush. Cože? To už bude hodně velký. Tak to už možná nepůjde ani na YouTube. 2 Dreyfity a 1 Gold Rush, prosím tě. Prosím tě, to už bude... Ale teď jsme si teprve dali jenom jeden. Bit battle. Vlastně, že jo. Že jo. No, dva bit battle jsme si jenom dali. Tak takže co? teď je to ale 3. No. A pak budeme hrát 2 Dreyfity a pak 1 Gold Rush. Gold Rush už, to už pak bude velký.
To, už nebude, možná to bude 40-minutový, prosím tě. Tržnice. Co to je? Trhy. Aha. Ježí, jak mám postavit trhy? Já se asi zeptám strýčka Google, ne? Tak dobře. Sigan. A kdy tuto ne? To je kravina. Tak jsme si rozhodli, že prostě nebudeme už hrát BitBet a jdeme se přesnout na Dreyfit. Takže zatím čau. No Davide. Jsem zpátky a jsme na Dreyfitu a bude to začínat za 33 sekund. OK. Kolik máš bodů? 194. Já 502. A kolik máš špatné uhádnutí? 66. Já 187. A správné uhádnutí? 22. Já 69. A já odehráno her 13. Dobře, a nebudem si radit. OK. No. Ty jsi zase první, ty jsi vždycky první. Ne, ale já nekreslím. No. Počkej, jak se... Já vím, co to asi je. Co to je? Já už vím. Jo, mám to. Já to mám. Já to věděl dobře. Jo. Cože? To je párek v rohlíku, ne? No. A jak se to říká? Cože? Jo, hot dog. No, Ale já jsem druhý, ale. tak já nevím, že Já jsem to uhádla jako první, protože jsem to věděl. hot dog. Místo, aby byl párek v rohlíku. No to by bylo moc dlouhé a všichni by to neuhádli. Co to zase bude? Tady si určitě někdo radí. To určitě jo. Už nejsem ani vymístěný, jo. Co to je? Cože? To nechápu. Já nevím, co to je. Ale neradíme se, jo. Neradíme. Co to je? Já už vím. Ne. Zrcadlo. Aha! Já jsem napsal záchod. Já to nestihl. A ty jsi třetí. Kosa. Tak to nevím, co je. Dědu louč. Tady si někdo určitě radí. Já vím. Dny? Aby dostali prachy, viď. Já už nejsem ani v topu. No, já taky ne. To je. Co to je? Jo. Ne. Co to je? Lepidlo? Cože? Tohle má vypadat lepidlo. To nebylo lepidlo. A bylo. No. Tak Kristýna. Adame, Sodomka má hrozně špatný internet. Jaká sodonka? Tady co hraje? Jak to? Tam má jenom 2 čárky. A uličný má taky docela málo. Co to je? Co to je? Já už vím, krokodýl.
Ty to máš? Krokodýl to byl. Cože? To není. Jo, s tvrdým i. Já jsem taky blbej, já jsem vůbec nepřemýšlel. Jo. Já jsem vůbec nepřemýšlel. Fakt. Já jsem to napsal prostě. Já kreslím, Davide, já Díl. kreslím. Jsem napsal krokodýl. Já taky. Já jsem to omylem. Bílá. Co se je? Cože? To je profesionální dílo. To není normál. What? Jo, Galaxy. Jak se to píše, Gala? Teď ti to neřeknu. Jo, dobrý. Game. Ní. Ale mám možná víc než ty. Mám víc než ty. Já chci taky kreslit, než se na mě dostane. Mně se to úplně laglo. Mně se Fakt. to laglo. Celý? Jo. Celá hra? Jo. What? Ne, mě spadlo. Mně spadl Minecraft. Mně to spadlo. Tak čekej ještě chvilku. A co to je, když tak? Ne, já mám tak blbej počítač. Teď mi to musí spadnout zrovna tady, když natáčíme. Takže já se ozvu, až to bude celý v pořádku, takže zatím čau. Takže jsem zpátky. A už se mu to nelaguje? Jo, no nelagla se mi to, musel jsem si otevřít novou složku. A tak. Tak pojď, tak se odpoj. Protože my budeme hrát Gold Rush? Ne, ještě jeden Dreyfit. Ale rychle! Tak Odpoj pojď, já už jsem tady. Na jakým? Na Dreyvitu 1. Ne, Davide, teď je tady... Ty jsi to úplně zkazil, teď byl Dreyfit 7, 6 z 10 a teď tady musíme zase... Jo, tak sorry. No ale už tam Tak je 9 hra. Jo. Kde? Kde je 9 hráčů? Odpojil. Ježiši, připoj se. Kde je 9 hráčů? Ne, už... No nic. Tady není 9 hráčů. Ale Dreyfit 7, ale ten už začal. Tak mi to mohl říct. No tak já říkám 9 a ty říkáš, že já tam nejsem, takže já jsem šel na jedničku, tak no, Jo, prosím tě. nebaví. Jedničku? OK, já jsem tady. Sorry. Ale neskazil si to video. Ne, neskazil. Dobrý, v pohodě. Já jsem se lek, že už si ho ukončil. A já se teď lek, že přišli rodiče. Nepřišli. Natáčím. Já vím, že natáčí. Já to střihnu, než to začne, takže zatím čau. Všichni tady mají nejlepší internet. Davide, jsem zpátky, už to začíná za 1 sekundu. A jsme David je zase první. Oh. Jsem na prvním místě. Jsem top, když mám 0 bodů. To se za chvilku změní. Ale co to je? Nevím právě. What? Ondra třeba? To jsem psal, Davida. Tak já nevím, jako... Ok. Ježiš, co to je? Co to je? Duckface?
Okap. Já jsem to chtěl napsat okap, ale já jsem to chtěl Už napsat. to nebylo vůbec poznat, že je to nějaký okap. Já jsem to chtěl napsat. To nebyl žádný okap. Co to je? Já už vím. Jo. Jsem druhý. Co to je? Jo. Ale já jsem třetí. Yes! Jsem před tebou. Yes! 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 Co to je zase? Kosafo. Na 2 slova je to. Někdo napsal Coca-Cola. Ježíš, co to zase bude za kravinu? Ježíš, co to je? Co to je? Jsem napsala Duckface. Co to je? Já nevím. Holí... Počkej, jak se tomu říká? Počkej. To je... Já už vím. Co to... Hard disk? Hard disk, já jsem to nestihl napsat. Já to nevěděl. Jo. No 3 písmena, já to nevím. Co? HP3, že jo? MP3. Aha, ale jinak dobře, MP. Mám to. Ale já jsem, Davide, já jsem třetí a ty nejseš umístěnej. Co to je? Neřeknu. Počkej, co to je? Jo, takhle, aha. Já nevím, co to je, takže se jinak nezlob. Já nevím, co to je. Já třeba... Cože, někdo to uhádl? Někdo uhádl, cože? Cože? Já nevím, co to je, tak napíšu nějakou kravinu. Je to... Co to je? Neřekni. Já ti to řeknu až v 5. Podvozek. Prosím, nestíhne to. Nestíhl to, jo. Ne. Tak jsi mi to měl říct dřív, já jsem si to taky řekl a měl si 6 bodů. Já jsem druhý. Já jsem 4. Poslední jsem. A já jsem druhý. Yes. Ach jo, abych se rozbrečel. Tak David, jdeme na Gold Rush. Jo, takže se vám ozveme, až budeme na Gold Rushu. Takže zatím čau. Jsem zpátky Já a... tam... Co Dobrý. je? Já tam nejsem. Jak to? Já se to hned naplnilo. Pojď na lobby. Taky my se ozveme, až budeme na dalším, takže zatím čau. Takže jsme zpátky a do jakého týmu? Já tam nejsem!
Ježiši! To je hrozný, Takže čekáš se ozvem u další aréně, takže zatím čau. natáčet. Konečně jsme zpátky, asi po 80 arénách, už mě to tak... Jo, vždycky. Hele, Pilars. A nic. Mě by zajímalo, kde jsou expy tady. Je tak... Modří! Oni už na nás jdou? Jo, Ježiši, pojďte. Ježiši, já mám lag. Ne, já mám 2,5 srdí. Už zemřel jsem. jo, tady jsou expíky. Kde jsou? Jo, tady. No, já chci expy. A tak jdu na Kde pigment. jsou expy? Tady. Vidíš mě? Jo, Tady. Tady. Tak tady. Jo, já jdu. Vidíš je tam? Jo, vidím, teď říkám jo. Ježiš, Kde to jsou bylo zombie pravda. pigmeni? Já nevím, já tuhle mapu nikdy nehrál. Jo, tady jsou, jsem je našel. A jsou tu jenom modří. Ne, kurňa, mně se to tam lagovalo. Já si dám minčanku. Já si taky dám minčanku, než budu mít 40 levelů. Já jsem si dal 9 čanku. Já jsem si dal tak 10. Počkej, já si dám moji taktiku. Což je 8 čanků a 200 FPS a to se vůbec nelaguje. Když je to 8 čanků. To ale vůbec nelaguje. No ale míň se to laguje. Já se zkouším. No, Když se koukal na FPS, jo, 28. Ne, já mám gold na go. Já jsem měl gold ingot a mě zabil modrej. To je výborný, fakt. A oni už mají 2. Já vím, já nesmím pustit do středu. Víš? Tak jdi do No středu. jo, já si tady dělám expy. Hlavně, že všichni mají diamantový meč a já jediný je chodím zabíjet. Já taky si jdu koupit diamantový meč. Jo, abych je nejradši zabil, ty debily. Tak se všichni nevybavujte a jděte hned na ně. A proč? Dej si Iron Match a jdi na ně. To jsou hrozný hackři. Podle mě mají hacky. Za takovou rychlost se nemohli obrnit. Ty jsou hacky. Ty jsou hackři. Určitě jsou hackři. Ty nemají ani hovno. Och jo, to jsou hrozný. Hlavně, že to neumí hrát, ale mají hacky. Jo, zabil jsem. Jo, už šli do středu. Je tenhle ten furt... Já chci 30. Já jsem... Mě už mají 4? Jak to mohli stihnout? Takže mě to nechce... 30. Já se jdu taky obrnit. Štve mi to. Mám nejlepší chestplate. No konečně máme aspoň nějaký ingot. Že jo, 20 a 1 expert. Takže 30 zase levů. Já chci být hodně obrněný, aby mě pak nezabili, víš, jako... Víš, co myslím?
A pak je budou právě, že zabijete a nikdo mě nezabije, protože mám všechno nejlepší, že jo. Když si je můžu koupit a pak, jo vlastně, to je lepší, no, protože to pak je rychlejší. Dobrý, já nevím, jestli to vyhrajeme. Nevyhrajem právě, že. Měli jsme jít do modrýho týmu. Pojď. Ne, já už jsem měl 30 levelů, oni mě zabili. Ne, mě zabíjí modrej, pomoc. Teď! Pomoc, já zabiju. Teď! Já snažím zabít. Pojď, Davide, pomoc mi, já mám půl HPčka, pomoc mi. Ne, já jsem zemřel. Oni jak To hajzlové. není fér. Já měl 1 HPčko. Ach jo. To se mi nesměj, ale. Ty nás killujou, kámo. Ty A nás... já mám ještě k tomu lag, a oni ne. To není fér. Se mi nesměj, pak nebude žádný video, teda. Nesměj se mi, Davide, jinak nevydám nikdy to video. Jo, tak on na mě použil stone meč, ty jo, ty jsou blbci. Já si jdu asi odpojit, protože mě to nebaví. Já se odpojím. Ne, na mě jde někdo. Já mám takovou smůlu. Dobrý, já se teda odpojím, když se mi budeš smát. Ne, já ho zabiju! Ale protože je to hrozná sranda. Jak nás killuje. Davide, nebude žádný video. Ale bude, jenomže on nás killuje jak prasátka. Jo, já ho možná zabiju. Jo, je Měl jedno srdíčko. Mě jedno srdíčko. Zabij ho! Já se snažím. Mě Já se zabij. jdu ale odpojit, už mě to nebaví. Ne, tak to Ale zkusíme. ty se mi ještě k tomu směješ. Bacha, pojď mi pomoct! Nejdu. Adame, ty nás killujou hodně. Já tě nejdu. Já tě nejdu chránit. To je jedno. Já tebe taky nebudu chránit teda. Tu jeden má diamet. Ale já mám k tomu lagy a ještě k tomu neumím, já neumím ještě zabíjet k tomu a ty umíš zabíjet a nemáš lagy, to pak není fér, že jo? Já právě, že neumím zabíjet. Všichni tady mají modrý diamet. Ale aspoň nemáš lagy a já jo, tak proto. Ach jo, mě už štvou ty blbcí. Ach jo. Ty furt chodí k nám. Ne, pomoc mi, ne. Teču. Já mám 30 levelů a on mě zabije. Ne, ale. To máme prohratý, Davide. Nemáme. To už se pojď odpojit, už mají 8 igotů. To je jedno, zkusíme to ještě dohrát. Jo. Vyhráli. Já jsem 4. Já jsem nikoho nezabil. Davide, jdeme ještě jedno. Počkej. Davide, jdeme ještě jedno, to bylo moc rychlý. Takže my se ozvem, až budeme u dalšího, takže zatím čau. Pokud se vám video líbilo, můžete dát like, odběr, komentář, napsat nějaký komentář. A my jsme jako skončili, protože nebylo že nic volného, přišli rodiče, takže my se s vámi loučíme a u dalšího videa čusky, busky, uniforma, čapka.